Pokračuj, na co tam stojíš? Dej mu ten míček, propotáhaj se s ním. Teprve by také době přestá běhat. Když ho na sebe nalákáš, jsi zajímavější než já, tak musí být zajímavější než já. Takže ještě jednou tam, ještě ho přiváž sobě jednou. Pořádně s ním popotahej, nech mu to, popojdi si zase mezi tu přímku, mezi pátou, šestou a tam ho vyšli na mě. Sobě. Tak, to je ono. To je pašula, odmej. Jelečku! Hane! Pustím ho. Seď. Revi!
Tady. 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 To bylo tady dobře. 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 Poutička bude. Pust. Dobře, pust. Ne. Tady. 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 Dobře. Jdeme. Tady. Pozor. Ne. Tady. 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 Ne, tady. Pozor. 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 Tady. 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 To je pozor tady, dobře. To bylo dobře. Dobře. Výborně! To je dobře! To je dobře! Dobře! Odstupte! Odstupte! Ah!
krásně. Sedí, leží. Leží. Vrš! Výborně, paša! Hezky, paša! Jo. Můžeš tady stát. Udělám útěk, bude pouštěčka. Udělám přepad, bude pouštěčka. Pak si tebe tím budeš, jo? Pozor. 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 Pojď! Dobře! Paša! Ne. Lehni! Dej mu volno. To nemusí odepínat, tak si dej mu volno, ne? Jirku, volno. No, tak. Nech to, nekousej ne, do toho. Se otáhni. Dobře má! Dobře! Dobře má! Dobře! Dobře! Výborně! Ale zákus byl napůl. Zákus byl napůl. Pojď! Jadu ženu! Dobře! Dobře, ano! Tak teď už to bylo naplno. Teď už to bylo naplno. Nechutný výkaz. Dobře, já si to odnesu.